Mně se třeba stalo to, já jsem z IT světa, to je asi známo, že jsme dávali dohromady jeden celoevropský projekt. No a ve chvíli, kdy to všechno bylo na spadnutí, kdy dokonce někteří vlastně z mých kolegů přímo prezentovali ten projekt Evropské komise, no tak vlastně pak jeden den vidíš v televizi vlastně takovou tu slavnou tiskovku o tom vládním úsporném balíčku, kde ty politici říkají jasně, budeme škrtat neinvestiční dotace, s čímž já souhlasím, nemá smysl dotovat něco, co by měl vyřešit volný trh. Rozhodně neškrtneme nějaké investiční dotace, nějaké dotace z evropských peněz, takže celkem si člověk říká, asi to by se těchto projektů dotknout nemělo. No a pak vlastně ti přijde tady dopis od pana ministra průmyslu a obchodu, kde prostě ti jako vysvětluje, že ten projekt zaříznul, že vlastně česká vláda o to odstupuje a oznamuje to tady vlastně německému ministrovi průmyslu a francouzskému, a to znamená, já se ptám, proč tedy ti